Vážení cestující, osobní vlak číslo 9136 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Strančice, pravidelný příjezd 17 hodin 57 minut, přijede na stupišti 2A. Vlak dále pokračuje ve směru Praha nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 58 minut. Osobní vlak číslo 9136 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Strančice, který dále pokračuje ve směru Praha nádraží. Jak je šikovný. Sedni. Thank you.
18 hodin 16 minut přijede prvnímu nástupišti. Pak dále pokračuje ve směru Benešov Prahy. Pravidelný odjezd 18 hodin 17 minut. Yeah.
Můžu se zeptat, vy dokumentujete průběh prací? Vršovice jsou taky dobrý, ale Vršovice je, tyhle, to je. Musím čekat na opačný vlak, což je zase taky něco. Je teda pravda, že moje, no to je hezký malý, ale dobře. Moje zkušenost to je, že člověka mysleť, že to je prostě část ještě funguje furt. Že prostě, já říkám, jak se říká, že nikam jezdila do Juldy Fuldy. Vlak je tady pro mě úplně nejrychlejší přeplava. Ale prostě tohle to nespolehlím. To jsem tam prostě zahvil celé. To vypadá docela hodně dobré, jako na to pouští asi, a co má za sebou ty ohnu. Kde se tady tenhle vlak sebral? Já jsem něco zaslech, že to bylo už někdy za Komárů pomalu začínaný. Thank you.